Tak čau. Čau. Tenhle ten design je wool solid. Solid znamená, že to je one tone, jednobarevný, úplně jednoduchý, čistý design, jenom s týmovým logem. Klasický zelený podkšilty. Vzadu ještě v týmový barvě vyšitý Michelas. Máme jich méně, protože ty jednobarevný nejsou tak oblíbený mezi zákazníkama. Tady jsou ale i Clippers. A jaká je to verze? Jsou to si starý nebo ty nový? Nevím, tohle to mi třeba přijde, že je současný. No já si taky myslím. Je to Sacramento Kings to tam taky. Jo. Ale no. Možná, že to je i mixnutý, no, právě už asi ne. Lakers. Grizzlies. To je pěkný. Co? No totiž ta čára je jako 3D a ten balón je tam. Víš to? No balón je 2D. Oklahoma City. Sacramento Kings. San Antonio Spurs. Tyjo, tady ta barva, to nevím, jestli se pověle vyfotit. Raptors. Dallas Stars. Jo, ale fakt jsou tady zajímavý ty designy, které jsme ještě neměli. Já ten Wool Solid nosím rád, protože to výborně padne. Tady ten detail. Florida. Vlastně, jak mu tam ta náprsenka vystupuje. No, fakt pěkný. Tampa Bay. Lightning. Jo? Jo. Penguins. To je ale netradiční, jako černý na černém. Právě. Černý. A Texas Longhorns. My máme Bulls, jo. To tam krásně výjima. Pak jsme nekoupili Bulls, jo. To změna. Jdeme s dobou. Nemáme Bulls. No, to je tady to. Tak jo. Tak čau.